Ne, to je normálně hudba ve hře. Pysle. Jsem nevypínal. Ty nic. We fucking go again. Show's over. What are you talking about, Paolo? You made your point to Marquesa. No tenemos miedo, miente la falla. So you got her thinking she's hard like Libertad now. She went to America like a pussy instead? Fuck, Talia, we can have a life there. Oh yeah, smile at the Yankees while we clean their toilets. Smile while they tell us to go back to where we came from. They don't want us, Paolo. My life is here, fighting with Libertad. Libertad? Libertad just wants our fans. You think Clara Garcia gives a shit about you? Me, Danny? Take it easy. Oh, so now you're against Libertad. After all the shit we've been through, the surgeries, your family? My surgeries! My family, not yours! This isn't my war! When this is over, I'm still gonna have to fight to live here. It's like you forget that I'm trans in fucking Yara! So don't talk as if you know what it's like for me. A real man? Já bych ani nepoznal, že je trans. Suerte. Ale tak ani u mě jste nepoznali, že jste trans, takže vy to máte problém rozeznat tak či tak, takže vy to, u vás není šance, že byste to poznali. Miss Tilly, I'm afraid I only have a few minutes. Let's get right to it. Hmm. You spend a lot of time with your father. He is a great teacher. And your mother? ¿Qué clase de tontería es esto, María? Es el estilo americano. Let's talk Viviro, a cancer treatment that extends the lives of millions around the world, except in the United States. My own father is stage 4. Why do you make Americans wait? It's very American to expect what does not belong to you. You refuse diplomatic overtures, even promises to lift the blockade. I am sorry about your father, but Americans will wait, just like everyone else. Yesterday, your network, YaraVision, was hijacked by rebels. They called for the liberation of so-called outcasts from Viviro labor camps. Is Viviro produced with slave labor? Truth or lies? The truth, of course. Yara did not write the playbook. Slavery was your first corporation, 1800 to 1860. Cotton was your number one export. Grown by whom? Just a second. Slaves. 4 million Americans worth $3.5 billion. The number one asset in your economy was people who look like me. What is that called? A history lesson? A head start. Replaced by a billion-dollar prison industry that pays its inmates pennies. America is not alone. Correct. Children sew our clothes. Sweatshops build our phones. And Viviro saves millions of lives. Do you think that those lives care where it comes from? Santos Espinoza executed your father in the 1967 Communist Revolution. You were imprisoned at the age of 13, the same age as Diego. You were self-educated? My mother was a wonderful teacher. I understand you were forced to endure 15 years of hard labor, pruning tobacco. I hear you still have the blade. When Yara becomes paradise, when I give my Viviro to America, my methods, your questions. No one will care. We're done here? For your father. Hmm. To było piękne. Ona dostala Viviro pro tátínka. Strong FNN units have been deployed throughout Yara. Ojojoj. Těžší animáci, bojím. Zvedlo se to na rank 11, no se to zvedá s tím vaším rankem. Bojím se, fakt bojím. Co je to? Maria fucks with us, it's time to fuck with her, destroy her advertising, her bullshit propaganda trucks. Ježíš Maria, ty kokot, dej už mi pokoj, Ubisofte. Já mám zas, já chci kurva zabít toho bose, ne ničit nějaký traky a ničit továrny, to dělám už 15 hodin v kuse. Kokot. Paolo,
Making up that he had Ijale puta and leave Maria with nothing. You and I make that bitch pay. Are you okay? Pane, plánujete to dneska ukončit jako můj život? Určitě. 100%. Maria, fuck that. Měj se, Epi, díky moc. Na zničení propagandy, ty vole, mě jemné zasaný Just Cause s Ghost Reconem. My sweet little pig. Už mi říká, že jsem její prasátko. You, me, Segunda, Main Square, drinks, now. Co? Like you got a head start. Coño. I'll be there when I can. Go easy, bicho. Oye, sending a pic of Marquesa's propaganda trucks. Go easy, bicho, go easy. Takže mám ničit dodávky. Proč mám splněno 15% z toho úkolu, že mám ničit dodávky a billboardy? Co já jsem jako zatím udělal? Take it easy, pičo, jo? I saw the broadcast go dark. What happened? Are you okay? We are alive. Bien. Marquesa is going to make your life try my best, Clara. Víš, proč není na Steamu? Nevím, ale můžu zavolat Gabe-novi, jestli chceš. ten ještě nebude. Mám zavolat Gabe-novi a zeptat se. Zjistím to pro tebe hned. Hej se na to. To ještě můžeme zničit. Tak je to červeně všechno označený jak v klasickým skurveným Just Cause. Jako bych hrál trojku, no. This feels good. Ka-ching. No, v Just Cause to byl lepší pocit, tam byli. Když už tam byly kurva výbuchy, tak byly řádný. Tam byly řádný. Tam dostanu nahoru. Skvělem. Skvělem, tak kdyby vycinkali penízky v kasičce. Hořím vášní. Ne, oni mi zabili čoríza. Tak, takhle začal John Wick. Teď v sobě probudím Johna Wicka, když mi zabili čoríza, kurva. Vidím, je tu tma, kurva. Boj v go... Masivní exploze, tam to fakt bylo over the top, no. Pecička. Plus ten pohyb. Bylo ono. Ve tuhle tu hru zvá nedohrát, fakt jenom fajnšmekr. Fakt jenom kurva fajnšmekr. Který je zvyklý na nudný život. Kde zase ten poslední hled? Kdyby aspoň, kdyby mě hledali ti vojáci, nebo po mně stříleli, nebo něco, abych je nemusel pořád hledat, jak ocásek. Shit.
Lafarge, jo? Kačink. Kačink. Hotovo. Mám ničit nějaký traky. Počítá se tohle? And so is the money she stole from me. A to se počítá. Já, už jdu na to. Nějaká propaganda skurvená. Mě už všechno došlo, už jsem bez nábojů. Co bych si měl vzít ty vole nějakou jinou zbraň primární? A to se dá změnit kdykoliv. Tak ho zabij, ne? Však si... Na co si hrajete? Zabij ho, ne? Co děláš? Krásná večerní procházka. Kde jsou ty billboardy a traky? Tak. Tohle není... To bylo? Kurva bylo? Mě už nemá co překvapit. Prostě kdyby najednou se v té hře přede mnou objevil Zeus, Satan, já fakt nevím, kdokoliv by se mi tady, kdyby přede mnou se objevila nahatá Afrodita a začala by tančit, mě by to nepřekvapilo už, mě by to nepřekvapilo. A? Propaganda, to není propagandistický trak. Dobré, jeďte dál. Nahá Maláčová. Ó, oh, ty vole, představte si, že by tam byla nahá Maláčová hned vedle. Pekarová. To by byly úplně ty nejlepší volby. Co bych za to dal? Tak ještě jeden billboard. Nebo Judy Hopková. No, já potřebuji fakt ještě poslední billboard. Poslední. Prdele. To je tak, jsem neviděl ještě taxík. Slyším to brzání od toho čorýza. Čekat? Tohle můžeme uplatit. Čorýzo? Necho. Čorýzo. Chorizo, necho. Do prdele, chorizo, já ti říkal, že ho máš nechat. Chorizo. Oh, propaganda. Fuj. Hotovo. Co? Jo, hotovo. Oye, took care of that propaganda. Fuck yeah, you did. Let's go a little bigger, see? Just heard those comimierdas are putting up another fucking Anton statue at El Presidente Square. I swear. It's the only way that guy can do. This is good as gone, Talia. Silvio, okay. Motherfucker. Teď nám řekla, že musíme zničit nějakou sochu, to se dalo přesně čekat. Kde se ničila socha? Jo, ve Far Cry 5 se ničila socha, to bylo lit. Tak už nejsem v kombatu.
Tak, jdeme zničit sochu. To by možná mohla být trošku prdel aspoň. To by mohla být trošku prdelka. Dobrý večer. Jajajajajajaj. Wow. Tyba ten Empire State Building tam. Tam jsme ještě nebyli, že? My jsme byli už v té misi na, v nějakým tom paláci, ale ta velká budova, to je asi až ono. Ale on podle mě zdrhne na tom ten malý ostrov a tam bude konec. Konio, work us around. Come see me when you have a second. I have a special request. Cože, ona mi pošle nudesky, abych ji našel? Abych za ní jel? Dobré, dobré. Já fakt nesnačím, jak on tady nic nepřeskočí vůbec. I'll need some heavy power to bring it down. Pohoda. Pretty heavy power. Víš, s kým mluvíš? Já tady dostávám za ty úkoly, kdo mi to furt volá? No je furt volá, že za ní mám jet. Maximas Matanzas. Don't make me drink alone, Danny. Danny, drink with me. Tady akorát jdeme pít pivo. To je nic. Já ten, tam jsem ještě nebyl to. Cortéze, to bude důležité. Return to Triant, to nic, put off the moment guard, Tito isn't safe, to jsou sedračky. Dobré. Judy Hopkova je skvělá. Co myslíte, že to, že můžeme zničit takhle? Dalia, I'm at the statue. Bullets are going to cut it. I'm gonna need to blow it up somehow. Guess you gotta get creative, Gideon. Ano. Si. Ty mě vidíš? A stejně po mně nestřílíš. Wow. Tak to bylo těžké. Talia, it's done. Si pamatuju v pětce, jak nám prostě musíte ty základy zničit, plentnout tam ty C4, přeříznout ty lana, který to drželo, všechny tam vymítit, pak se objevíte v té hlavě té sochy a je to prostě napínavé, super tady. Socha je dole. Perfektní. Byl fakt zážitek. Tak, máme se jít, máme jít chlastat. Máme se jít napít s tím cápkem, čekat. Battle episode. Mi nemusel být těžký úkol, tady prostě jenom půjdem chlastat. To mi teď momentálně vyhovuje. Takový typ úkolu. Namáčo. Se na to pivo. Maximus Matan. Chce se s ním napít? Dobrý úkol. Fucking get your liver ready. We're gonna put that little guy through the ringer. Musím si zajít pro chlás, to mi jako nedá, že jo? Mám si připravit játra. Klausik říkal, že Zeman má problémy s játrama. S játrou teda. Přeju našemu prezidentovi brzké uzdravení. Já nepřeju nikomu, aby byl nemocný. Ať je to kdokoliv čet, nikomu nepřeju nemoc. Nikomu. Takže ať jsou moje sympatie jakékoliv, to je jedno, tak či tak přeju brzké uzdravení našemu prezidentovi. A všem lidem na této zemi přeju brzké uzdravení, pokud to potřebujete. No máme své allergies, that's all. Nice! What'd you get? Never mind, I don't care. Bicho, our future is now. You are a genius. Let's do this! To je dobrý, jak si hraje s tím chorizem, to je super. Hmm.
capture us all? Coño, I'm feeling it. Definitely feeling it. Danny! You hear that? Music! Come, Danny! Salud! Salud, Danny. I hear the music coming from the church. Ty vole, nejdem vožalí do kostela, že ne? Bebido, beber, beber. Co se stane, když se uklastám tady k smrti teď? Jdeme to vyzkoušet, chat. Co když dám 20 flašek? Jdeme to vyzkoušet. Nejdeme do kostela. Karuně se pořádně nachlastáme. Danny je úplný, on je úplný magor. To jsem ještě nezažil. Ani Mick Jagger tolik nechlastá. Kolik jsem měl piv už? Není možné, aby furt žil. Není možné, aby furt žil, kurva, ne? Tak asi to nic neudělá, no. Where the fuck is it coming from? Zklamání, čekal jsem, že se něco stane. Na hovno. Mně se líbí, ty vole. Oni prostě chlastají. Oni pijou jenom alkáč. Ale tady to je... Ta kamera tady. To je vypadá, jak kdyby zase měli halucinace. Vždycky ty videohry, oni se požerou, dají si pívá a vypadá to, jak kdyby měli halucinace. Kurva, tam hraje fakt dobrá muzička. Chorizo, dej si taky pivo. Chorizo, dej si taky pivo, jinak tě vyměním. Jinak tě vyměním, chorizo, když si taky nedáš pivo. Chorizo, kurva, řekl jsem, napij se. Jasná. Party time. Come on, you little fucker. Let's dance. Picho, don't dance. Já, komu říkáš picho? Já tady budu tančit, dokud nezdechnu. Hey, got a request? Si. Can you play this? It will really cheer up my friend. Dale. Dej tam bangra, Luce. Yes! This is my shit! Dímelo. ¿Y qué vuelta? I'm fucking dancing! Už tam kamky, já nic neslyším. Danny! Come drink! Počkej, já nic neslyším, já mám... Jak chceš, proč nic neslyším? Já nemám vyplý DMCA hudbu? Nemám vyplý DMCA hudbu? Nemám, ne? Kde se to nastavuje? Já to chci slyšet tu muziku, jak to, že to neslyším? Kde se vypíná to DMCA nebo zapíná? Nějaký divný. Nechápu, proč to neslyším. Kurva, neslyším. With me. Ne, normálně slyším každou muziku v té hře, tak proč tohle ne? That's better. Brablitka. Pičo, where are you? Pineapple hair, fuck. To je tak vtipné, kurva. Never seen a perrito on wheels before. Perrito, neviděl jsi pejska?
Chorizo to ze mě ucítí ten chlast. Where are you, man? Danny! Bicho! Where'd you go? Danny? There's a really big dog here. Is that a cow? Where did you find a cow? He's really nice. He gives lots of kisses. Stay where you are. I'll come find you. Stop it! Bad dog! Kurva, co ten tady sprejuje? Que coño es eso? Kurva, to je konečně dobrá mise. Takový mise tady mají být, ne ty repetitivní sračky. Ne, to má kurva, ne, to si zapamatujete konečně. Ty čo? Co zas děláš? Ty jsi tam s nějakou krávou? To není pes, pičo, to je kráva. Je. Kde je s tou krávou? Ah, shit! Shit! What the je? Fuck? Pičo! You're pičo! Co děláte? Co kurva děje? Kdo po mně jde? Kdy nejdou vidět ty vole, ti nemáci, to je strašné. Pojď pičo. Pojď! Pojď, už je to čistý. A kam teď? OK? A co teď? Aha. Sorry. Foje, foje. Foje, pičo, už je... Sorry. Tak můžem dál? Hey, how do you become a guerrilla? Ježmarja, like, for Libertad. Does Clara give you a test? Jsem rychle vystřízlivěl teda. She makes you get up at like 4 in the morning and do push-ups. What? Yeah, 1,000. If you stop, her buddy Juan shaves your ass and spanks you. And if you puke, they make you do math. Me lleva la chingada. Fucking math? No way. No way. Potřebujete prostě tyhle ty questy, abyste zažili ten svět i trošku jak žije. Že se tady něco děje, protože jinak jak ničíte pořád jenom ty pevnosti a tyhle seračky, tak vůbec nic nepocítíte z toho světa. Co se tady děje, jak tady lidi žijou, vůbec nic nepoznáte. Protože žádné lidi nepotkáte. Pá sračka. That's what you get. Vandalize billboard 1 ze 769. Musím posprejovat všechny billboardy v jaře. Aha. Brá se na dlouho čet. That's every single one. Really? How many did you do? Like at least 100. Drink. Okay, tak dali jsme dva, to stačí, tak se jdeme napít. I need Maximus Matanzas right now. Já fakt závidím lidem, kteří dokážou takhle chlastat a být v pohodě. My little chalupa. I think it's time for some real guerrilla shit. Follow me. Kurva. Pičo. Michu pita. Chtěl bych taky umět být tak aktivní. Já když se napiju ty vole, tak bych spím.
kurva jsem unavený. A nebo nevím o světě. Co jí máme dělat? Kurva, proč je všechno tak tmavý? Černý! Remodel Maria's office. Máme jí tady udělat bordel? There's a password. Haha, jde. Nevím, kdo tady zašpiní dlmao. To je dobré. We are alive. Počka, čede, i to pořádně zašpiním, dívejte. Větší štěnou. Větší bordel už tady být nemůže. We should go. Then, let's get out of here. No a kurva dobrá mise, good one. První dobrá mise v této hře. A předpokládám, že i poslední. It's not fair, man. You're right. It isn't. What is it? You. I mean you. Look at you. Look at you. You want to do something, you go out there and do it. People see me, they think, fuck up. They see you, and it's, wow, the god of Yara. That is not what people see. Bullshit, it is. No. They see this, and that's it. But I'm okay with that. Yeah, because you're a badass. You know, before Liberta, I had two best friends, just like you. Lito used to joke we were nothing but numbers to the rest of Yara. I was lucky orphan 13 at Esperanza School for the Lost. Then, cadet 2683. And after that, drafty 0418 to rebuild Castillo's paradise. When Lito died, she called me the lucky one. Like an idiot, I thought. Still just a number, Danny. And nobody. But I wasn't listening. She knew I still had a chance to be who I wanted to be. She was telling me not to waste it. To act. People see what they want to see. Not a number. Not a fucking gun. I'm a guerrilla. It's like you. I use this. And you. You use that. But I could be a cool fucking gun too. Mohl bys být flygun, drdel už na to máš. How can you call yourself, how can you name yourself after a damn gun and have a man bun? Jak řekl Eminem. Tak, čekám Montalia. Myslím si, že... Teď už půjdeme na tu ženskou, teď už ji musíme odkrouhnout. Jop. The show that's fucking for him, we need some time, she's giving Viviro press tour and I'd hear... Jo, to je za 300 expu. Takže to znamená, že tohle by měl být konec pro tu šéfovou, která tady všechny sere. Nemá kocovinu, no. Paolo's busy again, isn't he? He sent you to help me? Up. Let's see. Paolo's gone. Be- we hit Find a way to get me on. Neo. Let's fuck up Marcus. Fucking chaos. I think it's time to face reality, Danny. Tak já myslím, že tohle už jdeme na ní. Já jak chlastal jakoliv, tak jsem ji tak nikdy neměl. Kocovinu? Buď rád. Buď rád. Říkat, co je tohleto? Words like... Slova jsou jako náboje. Přesně tak, můžeme se tam rovnou portnout, jazda. Máš dobrou detoxifikaci jater asi. Máš asi hodně glutationů. Danny, how are you holding up? Let's see. Paolo's gone. Bicho's a crying mess. And Talia's just fucking chaos. I think it's time to face reality, Danny. Maximus Matanzas is too far gone. I'm going to head back to camp. Talk to Talia. Don't give up on them, Clara. Your call, Danny. A už ani nevím, kdo je ta Klara.
Tady jsou tak nezajímavý ti lidi, já vůbec nevím, kdo je kdo už. Co jim mám najít? We need to get Maria's event? Jo, já jim musím dostat na ten event, no. Let's do this shit. Takže jo, si ušetřil trošku času tím, že... Toto je... Jo, tady je ta prohlídka nějaká. Tady mají prohlídku. Takže si dáme airdrop. Já měl vždycky problém s alkoholem. Jako ne, že jsem měl problém s pitím, ale... já prostě nemám metabolismus na chlast. Mě vždycky chlast položil. Jako mě stačí málo a dělá to se mnou hodně. Jo, takže... já nejsem moc na alkohol stavěný, popravdě. Nejsem. Moje tělo není stavěno na pití alkoholu. Bohužel. Nemáme to v rodině nějaký velký chlastání. Na to tvrdé prostě mi stačí dva panáky možná. Jako... vždycky jsem byl ze všech nejslabší článek, jo. Jako... vždycky jsem byl ze všech nejslabší článek. Taky máš 50 kilo, co ti jebe, lobotomé, já vážím 80, jebe ti. Slám mám 80 kilo. Here, you're a reporter now. Felicidade. Fuck yeah. This is Talia Benavides from... Urban Garden? Coño, it's good enough. Take our stuff so we don't get shot. Let's change these clothes. Wait, aren't you... Silvio Balboa, Garden City? Urban Garden? Can we move this along? Maria's waiting. Welcome, welcome, my beautiful foreign friends. Jde mi zabít. Gracias for traveling so far to learn about Viviro. The Castillo administration. Řeknou mi něco o... The architecture. Impressive. Today, I am all... Najdeme tady, je tady Animus. Dozvíme se tu něco o Abstergu. Máme poslouchat jejich sračky. The brilliant biochemist, Dr. Edgar Reyes, discovered a compound unique to Yara that slows cancer cell growth. But it is Presidente Anton Castillo's full support that allows us to produce this all-natural drug. Come, witness a breakthrough of innovation, generosity, and true Yaren spirit. Follow me. Získáme, co to vybíro. Děkuji za inside tour. You really make a reporter feel special. Anything for you, Nikolaj. Nikolaj cannot die. It all starts with Nicotiana. Poslouchejte. Our native tobacco plant grown in our western farmlands. Our tobacco is world famous for its unique flavor. Wondering what made it so unique, Dr. Reyes studied the plant's properties. And I don't mean he smoked a lot of cigars. He found a compound that actually slows cancer cell division, practically to a halt. This way, my lovely people. Ano, poslouchám. Jsi myslel, že tady má nějaký důležitější postavení, ty vole, proč tady prostě, proč tady dělá průvodkyni? Myslím, že to je teda větší ryba. Dr. Reyes found that natural tobacco crop produces a limited amount. Dr. Reyes to mi něco říká. So, President Anton commissioned Yara's best minds to work with Dr. Reyes. Design an all-natural fertilizer, PG240. Sprayed on, like a hairspray, it uses gene therapy and nutrients to boost production of the compound. If you look, this tobacco has large red leaves. Mm-hmm. This is from the fertilizer. Beautiful, no? Puro, organico, y exotico. No? Would sí. Anyone like to spray the plants? Yes, I will spray. I sprayed. Next time, I spray on you, Maria. Fertilizer is working on the plants as we speak. I will fertilize you, Maria.
using McKay to sidestep embargoes was considered quite controversial. Those critics only want to profit from cancer, from death. They see us as a threat, so they try to ruin us. This way, por favor. Okay, closer, closer. Get intimate. I want you to hear me. Yes. In Center Yara, our finest scientists extract, refine, and package the cancer-fighting tobacco compound called Yarantin. Found only in Yaren tobacco, Dr. Reyes thinks Yarantin is why our cigars are so smooth. Delicious and beneficial, no? I smoke one cigar a week and it keeps me skinny. Neprodávají se Yarantinový sáčky místo nikotinových, beru hned. That's the tour. Nebudu mít rak ani kdy, když budu říkat Yarantinový sáčky. Ať už to vyrobí, kurva. Join me by the gate in the outdoor lounge for a surprise guest. Přijde Anton. There are rumors that farmers exposed to PG-240 are actually developing cancer from it. Rumors spread by fools and belief by idiots. No a co, že z toho chytají rakovinu, tak si pak daj ten produkt a rakovina je pryč, tak co meleš. I kdyby ti farmáři z toho měli raka, tak co jako. Tak si dají Yarantin a už ho nemají, tak co je za problém. Ti novináři američký, hnus! Fake news. Stay with the group, por favor. Bylo určitě zas... CBN, ne? No, CNN. CNBC. FBI. To je doktor Reyes? Hovno. Pane Reyes, já jsem vás než největší fanoušek. Maintenance keycard, proč to tady jen tak leží jako... Before we go, a surprise. Dr. Edgar, aha. Meet Dr. Edgar Reyes, the pioneer behind Viviro. Dr. Reyes, thank you so much for making an appearance. Ah, muy bien. Okay, everyone. Enjoy the showroom and some of our... Máte merch nějaký na prodej? This is a preview of other Viviro products we are developing. Chci merch, plišáky. Chewables, nasal sprays, vaginal suppository. Jo, jo! It is a... Vnímají spray proti vaginálním pavoukům, sneaky. Konečně. So peek, peek away. If you have questions, please email my assistant Julio. Jen to moc neřekl, doktor. Come now, Dr. Reyes, we don't want to be late. Neither do we. Let's get in there. I told Bicho to leave our weapons back here. I hope you're ready to fuck shit up. Oy, oy, oy. Action is coming. Stay on your toes. Jste připraveni na akcion? Let's fuck some shit up. Mínej, když jsem tu, že druhý, co jsme našli. Nemají moc dobré zaměstnance, se tady rozhazujou, jak se jim zlíbí. Jdeme to všechno zničit tady, nebo jak? Tady já i s tím interview, tady já jsem... Musím jí zabít? Bychom měli utíkat. Utíkání je pro slabý kusy. Super, dobře se strepil. Someone go deal with the terroristas! Dívejte se, jo, co teď udělám. Z toho se poserou všichni hejteři. Aha. Tak neposerou. Já jsem se malým posral. Já jsem se posral maximálně já, kurva. To fakt špatná zbraně, už musím vyměnit za něco normálního. Don't shoot! I'm just a scientist. Bitches, leave! Levat se! Diva, jak se zeptá toho doktora, ne? Proč si toho doktora nenechají, aby jim prozradili, jestli to je hoax, nebo jestli to fakt léčí tu rakovinu, nebo co? Proč si ho nenechali? Maria puta Marquesa, Minister of Culture, Uncle Anton's personal whore.
You're also director to the True Yarn Academy, no? Where you fry people's brains to make sure they play nice? Like you did to me, right, Maria? What? Don't play dumb, bitch! Daria, put the gun down. She's not worth it. You attacked my home. You put your filth on my network. You have any idea the embarrassment I had to endure because of your disgusting performance? I have given everything I am to be here. You think you can take that away from me? My academy was built to save fake Yarens like you and that muddy macho you spread your perversions with. And where is she? Does she not approve of you playing with guns? I thought, Fuck! Oye, let's go, let's go! What happened? Get her the fuck out of here! Fuck. Proč mluvil jak Al Pacino? Let's get the fuck out of here! Halo? Kurva, on bude jít halkáč, děláš si prdel. Počkat, byla fakt jeho matka? To je vše? Co to kurva bylo? Ty vole, tak to jsem myslel, že to bude trošku trošku divný. Strong FND units have been deployed. Your mother is dead. Konec. Tak odfláknutý ty jeho cutscény. Tak, La Joya, co tam bude? La Joya. Vole, tady to je rank 12, uf, prdelešky, že už mám dobré zbraně. Ale potřebujeme vyměnit tady tohle. Musíme si dát nějakou jinou zbraň, co my máme? Zkusíme si dát tohle. Vyzkoušíme to jen tak pro efekt. To jsou dvě stejné zbraně, ne? Téměř. Vlastně úplně stejné jako... Jo, je vlastně úplně... Jo, no. Je nesmysl si to dát. Mám otázku, co zle dělá ten diktátor? No, je diktátor, to samo o sobě ti odpovídá, co dělá špatně. Chce být diktátor. To samo o sobě už je špatné. Dead Drop Delivered the Viviro Package, to je 300 expů. No a jdeme na poslední dvojici bossů.
zkusíme do Middle Legends. Tady je někdo, kdo El Tigre. Byla ta komunistická revoluce v 67. Tak se dozvíme teď něco o té. Tak se dozvíme aspoň něco o tom. Něco úplně stejné s braninou. Já si dám Cobra Con. Hovnu. Double clutch. Dáme si Cobra Con, sniperku. Tak. Tak, tady započne, zítra bychom mohli dát celou tuhle tu linku s tím, že zabijeme tyhle ty dva. To by neměl být takový problém, pak tady máme ještě nějaký vedlejší rychlý úkoly, tady na Libertad Island. Víte co, uděláme ještě tenhle ten úkol na Libertad Island. Přesně, žádné důvody, reálně ti revolucionáři jsou banda opilců, co dělají bordel. Tak jako jsou tady pracovní tábory, není tady žádná svoboda. Nemáte možnost nejspíše vybrat si dalšího prezidenta. Jsou tady převýchovné tábory, převýchovné školy. Já myslím, že těch důvodů se asi najde dost. Myslím, že tohle nemusím vůbec vysvětlovat, že to je všem jasný. Tak co je to? Brave Stremhav. Tak, co tady po mě chceš? Čumáno, posledního bose. It's about time. Need you to do some dead drops for the cause. You drop off the Viviro, I pick up the profits. What are they drops for? You try these? I took one for research, now I can't stop. Turn my piss purple, you want one? No. Who's paying us for the Viviro, Juan? Before we slit Castillo's throat, we should ask for more flavors. It's the Yankees. Worse. CIA. Cože, kurva? Fucking CIA in bed with Libertad? What's Clara think of that? Well, if she knew, I would hope it'd be something like, thanks, Juan. I'm so happy to have guns to kill fascists named Castillo. Etc, etc. Freedom costs money. Clara doesn't ask. Si tím, že tady nejsou ještě žádný postavy z minulých Far Cryů. To byla vždycky klasika, tradice, že tady se objevil někdo. Tady zatím nikdo nic. Clara needs to stay shiny for the people. You're protecting her. I'm not so sure I'm the only one looking out for Clara. Just remember, after La Revolución, she won't have time for a guerrilla like you. Just in case. That's the spirit, guerrilla. No, lupnul Viviro, aby neměl kancer. Ježiš, to co je za úkol? Lost and found, to co je pro boha zase? Stolen Viviro needs to be offloaded. No nic, no. Tak si jdeme zaletět. No, tyhle ty úkoly už mi pijou krev. Oje, Danny. I ever tell you the time I brokered a deal between the Yankees and the Sinaloa cartel back in 89? If I say yes, I feel like you're still going to tell me. Sinaloa? To mi něco říká, Sinaloa. Není to něco z Ghost Recon Wildlands, Sinaloa? To mi něco říká. That's great, Juan. I even got them to throw in a few kilos of product. Sold it on the black market, but lost it all at the tables in Monte Carlo. How is this helping me right now? Nah, I get lonely. Suerte. Buena suerte. Tu se nespí, co hlava, dobrý. Paudička. Maria Marquez. Ale jsem líný si skočit pro vodu. A už fakt mám Saharu v hubě. It wasn't the plan. Fuck. Danny je think, já jsem ji neviděl ještě jenom právě tu ženskou postavu. Tak tady je Viviro.
tyhle ty ukolejášky mi do toho furt kecejte. Spíječky vždycky. You're dreaming, Clem. Tak, daj mi tam airdrop. Ta žena je mega sexy. Má drdůlek, hovno, ona má drdol, proč mi to nikdo neřek? Clara, Maria Marquesa is dead. Yeah, it's on the news everywhere. What happened? It wasn't the plan. Fuck, I don't think there ever was a plan. Jak, že to nebyl plán, on začátku hry, to je plán jí zabít. Watch your back. A lot of people are counting on you, Danny. We got a chance here. Word is Castillo has a defection problem. Mi sere, že prostě tam ta cutscéna s tím Antonem mohla být trošku procítěnější do prdele. Tohle jsou prostě důležité cutscény. A oni tam řekne jednu větu. Klidně spolu mohli mluvit 5 minut a zajímalo by mě to, co si řeknou, nebo tak. Amita nebyla k zauzení, Amita. Jako nejlepší byla Citra, ale Amita taky stála za to. Byla skvělá. First package dropped off. Bienvenido. No, ale nebyl, no to je jenom. Bylo. You thought I wouldn't notice Libertad selling my viviro to the Yankees? You're a dead man! When the guerrillas arrested my family in 67, me, Papa, was dragged to this very cell. I was put in the cell next door. 13. Like you, mijo. We used to talk every single night through this vent. I loved it. His voice taught me to be strong, to be a man. And then the guerrillas came. Every day I'm in charge. Crime by crime, piece by piece he paid to the guerrillas. But we would still talk every single night until they took his tongue for his lies to Yara. Stop! Papa, stop this! Who is this guerrilla to you? I think we should skip a few steps, Raul. Viva Libertad. The attack! The Hotel Paraiso. Danny was there. You told me that you hid in the tunnel. Danny could have killed me. Could have given me to Libertad. We have no time for lies. I've stopped running. I've listened. I've learned. I've done everything you have asked. I will be El Presidente. Let Danny go. I am not a monster, Diego. We will give them a chance. No, tak přesně na něco takového jsem čekal. Gotta get the fuck out of here. No, to je, už to začíná trošku. To začíná trošku jet podle mého gusta. Ty vole, na to jsem se těšil zrovna na toho cápka s tou jednou nohou, na toho piráta. Na to, ten vypadal nějak zajímavě aspoň. A kurva, on zrovna...
zrovna Diego ho zabije, no to mě poser. Nechá mi ten Diego vůbec něco? Oni skoro nic nechají. Tam ta ženská zabila toho jednou, ta parťačka zabila tu ženskou. Diego mi tady zabil toho piráta. Pro vás vyjde vůbec něco na mě? A tam nepůjdu, tam je elektrika. Co to bylo? No jasně, klasická Far Cryovina. Úhlavní padouch vás dostane, ale vy se z toho dostanete. Klasička. Juan, we're burned. Castillo was waiting. He and his fucking head out tried to kill me. Glad you made it. I have to ask. Did you talk, Danny? Not a fucking word. Once a guerrilla, always a guerrilla. The kid, Diego, he saved my life. What? Shot Anton's general dead. Old dog? Bingo. This is good. This is very good. We are playing 4D chess in space now, Danny. Fuck your 4D chess, Juan. I just got my molars ripped out. Same thing happened to me back in the Congo. Except I did it to myself. Just chew in the front, like a rabbit. Ne, asi já taky nemám zuby, buď v pohodě. Let's leave Clara out of it. Buď v pohodě, já to znám, takže nemám stoličky. Clara's got enough to fucking deal with, let alone you almost getting si zvykneš. Gracias. Si kurva zvykneš. Tak, jak to vypadá s úkoly? Nemáme teď Meet the Legends a počkat, co je Lost and Found? Meet Bicho? Paolo held us together? Danny, we need him back. Get Paolo back. He's down in that airport. Já už prvně nemusím dělat žádné úkoly, ne? Mě už mě nemusí zajímat, když je Maria Muerte. Ne, jak tady změnil. Jak změnil po té záchraně ten obrázek, jak mu tam dodal tu korunu ještě a toho medvídka. Cute. Tady se vyrábí Viviro. Oho, tam jsme ještě nebyli, no. Tam jsme ještě nebyli. Mně přijde, že tady bude jako velká část mapy bude úplně nevyužitá, protože nám už zbývá jenom ti dva bosové tady, že? Aha, tenhle má na starost Viviro, takže... Jo. Tohle bude, tohle ta část s těmihle bossy. Tak tohle bude hodně o tom Viviru, no. To bude o tom Viviru. Bude určitě ničení plantáží, zabraňování exportu a podobně. A tady bude El Tigre, který může být hodně zajímavý. Protože nám řekne něco o té revoluci v 67. O který mluvil Anton Castillo, že právě byl zatčený během toho převratu nějakýho. Isla de León. Tady podle mě se bude tady podle mě bude končit hra. Ve poslední část. Co je tohle za úkol? My papa's dying. Yaran story. My papa's dying was to deface to cover up his mistakes. No, jsou sračkozní úkoly, to jsou sračkozní vedlejšáky, furt to samý. Lost and found, get Paolo back. Na letišti. No, možná to pak udělám, ale... Musíme jít na Meet the Legends, abychom zahájili třetí část. Meet the Legends. Tak. Já bych to nechal asi na zítra už chat, dneska už bych to típl. Dneska už bych to stoprocentně nechal být. Nic se nesmí přehánět, že ano. Takže možná ještě pokecáme s nima a... Konec zvonec. Oye Clara, I'm near El Este. And history is repeating itself. What do you mean? This is the land where legends are born, Danny. The 67 revolution started in El Este. Mm-hmm. El Tigre, La Quimama, Lorenzo, Lobo, they led the guerrillas who overthrew Castillo's father, Gabriel. Libertad is taking Yara full circle. And they know I'm coming to give them the good news. El Tigre is very, very excited. Promise. Choose Jimmy.
šel si to, mám za sebou první dvě hodiny. Jo, tak první hodiny jsou první, než opustíš ten malý ostrov, tak je to super. Mě to trvalo 4 hodiny, než jsem tam projel všechno na tom prvním ostrově a to mě bavilo. A říkal jsem si, ještě to bude pecička, ale potom přichází na řadu pomalu, ale jistě ta grindovačka. Teď už mám level 10, takže už nemusím chodit, tak už nemusím moc expit chodit na ty blbosti, ale už to začíná být lepší, když se zaměřuju jenom na hlavní dělovou linku, tak už se začíná i něco dít, ale pořád se tady nachází úkoly, které jsou furt to samý. Já, rum s kolou. Dáš? Kurva, to jsem nechal špatné tlačítko, do prdele. Sorry, tygře. Grappling gear mám, no. Tak. No nic, dámy a pánové. Doufám, že jste si užili dnešní. Nedělali jsme pořádnou porci progresu. Děláš si prdel, Vojto. Teď jsem řekl, že jdu chrápat. Stejně určitě byste nechtěli, abych spojil nul. Ale tak počkat, Vojta dal hosta. OK, tak to ještě prsnem. Bloodhunt, dámy a pánové. Určitě nechcete spojili z Far Cry'e. Tak já speciálně ještě. Hodnej kluk. Speciálně pro Vojtovi šupáky. Dám perfektních golemovských gameplayů v Bloodhuntu. Dneska nám přidali